בעצם שאתה בנה בנינקו. אך יצא דם. יא. טוב, בעצם שנפה ועוד תגידו. יש אישי. Tady to mi vždycky říká, že někam jde, ale dost mi to je divný. A radši ať je to divný není, protože pak to může být divný i ostatním pečobákám. Tak co s tím mám dělat? Nic. Prostě nic. Milé mámě, bys měla prostě nic. Na vybranou nemáš nic. Takže podle plánu nic. Takže pokud ona přijde, tak my si ještě pořádně můžeme konečně prospat. A nebudem tady čekat jako blbci. Přece dá. Ale tak to je moje sestra. Proč se o ní takto jen bavíš? Možná mě taky zbudila rychleji, jak říkala, do benzíku. Tak to mě taky zbudilo. Ale neznamená, že na ní klidu nepočkám, je to moje sestra. Tak si o ní myslí to nejlepší, ale já to dělám jen na dobro, aby. Ježiši Maria, víš co, jde koukat na telku. Ježiši Maria. Už jsem doma, jde do postele, ohně. Hned je tady za mnou postel, já nevím, co to mluvíš. Ty jsi už nějak moc opila. Ježiš, nemusím to koupit. No jo. Ty jsi nějak asi moc opila, tak se z nikdy nechovala. Jinak tam je postel. A, díky. No a vždycky se tak moje sestra ožere. Jo, chápu. Já bych jsem to čím víc neriskovala, když chápu, co měla plánu. Já jsem to už taky cítila, že chtěla jít se jim ožrat, aby taky trpěla. Já taky. Konec. Budeme pokračovat až jaru, ale teď ne.